Takže ahoj. A chci říct, že stříhání je opravdu lehká věc a jde s ním udělat spoustu blbostí, jako je třeba tahle, anebo dokonce i tahle. A jako je to docela sranda. Když s tím umíte, tak se s tím dá udělat hodně věcí. A jestli chcete, abych vám udělal tutoriály, tak stačí napsat dolů do komentářů, nebo dát like, nebo nějaký pěkný komentář. Takže zatím čau.